Tak zdravím, já se vám strašně omlouvám. Ale vybila se baterka. Když jsem se vybila, prostě se mi baterka, jsme točili. To je třetí vlog a Andre byl tam, protože už mi říkal, že už mi tam chystá nabíječku, tak to, že jsem si tam musel být. Chystá mi tam nabíječku a prostě já jsem myslel, že to vydrží a to se vybilo lidi, tak ani se neřekl čau. Prostě a mě to nějak sílu prostě, a tady je prostě sama druhá část, no. Prostě bylo dvě části, to jedno. No a můj brácha chtěl jít prostě ve videu, no, tak vidím, se tady počkat a já jdu pro tu kamerku, počkej. No a běž. Čau lidi. No, jsem po dlouhé době tady a jak jsem tam byl předtím, to mě taky potřebovali a ještě mě budou zkoušet na nějaké pranky, to a tak, takže čau. No dobře lidi, slyšeli jste to, sakra, ale už na podržte ještě. Sakra, po dlouhé době tady není sakra, není tady. Ty rozkopal všechno, ne to, že furt ty papuče, idiote. Nakaž to. Dolů. Spadli mi gatě lidi. No to je prostě jedno. No, takže... My prostě přijete... My vám ukážeme aj tam vnitřek. Ne, vnitřek ne. Jo, to je lepší. Možná tam bude takový nějaký rumunský klub. Ne, nejde. Hej, ty kašel dolů, myslím. Hej, tam jsou prostě Rumuni, tam jsou lidi, jsou tam Rumuni a my jsme se tady ani bavili. Ukaž to. Ty dveře tam vidí, ty lidi tam. Dálky, v dálce. Blízko. Jde to blbě vidět. A prostě tam jsou Rumuni. Tady jsou. No prostě. Tyka jsem měl šampáňo. Dostali jsme první místo za kolo. Takže za kolo. Šampáňo? To neřeš, pojď. Bych pro fotku dělal. A proč? Aplikuju si. A takže asi tady prostě je tam napsaný Pirates on the Caribbean, co? Karibín, z nějaký Karibín, nebo já nevím. A je to já hodně. Karibíku, ale on... Nevím. Prostě, uvidíte. Tam jsou jen kapky. Jestli někdo chce to, tak si... Ký. Tam naliju, jo, pozor, lidi. Takže bych se být vám, abych se ohl trošku nahoru. A nalijeme vám vodičku. Tyka, kap. Neteče to, to je jedno. No tak, prostě lidi, to takové fleska, takové jahodový, to dobrý, bylo to dobrý. Tak se nalil do ucha. Prostě, vole, víte, co jsem jednou žral? Melon. Hostico. A zalíval to fernetem. Dobrý. No lidi. Takže mi to teďka asi na chvilku možná stopneme a půjdeme nikam jinam, protože a tady. Víte, s váma chybě vloučit dneska. Já se prostě s váma chybě vloučit lidi a... Takže... Ne. No jako, když tak půjdete na... Jo, ještě vám říkám, půjdete se na můj Facebook. Půjdete se prostě na můj Facebook, protože... Nechceme být nakonala na něho taky, myslím, že nakonala ta... Bába na věcka, že se prostě je to... Z mobilu na můj tablet a... Na to, taky já je dám na Facebook, takže... Tam ještě dám když tak Facebook do... Popisku videa, jo, dolů. Takže zdar lidi a mějte se, papárově. Zdar.